A teď nastane taková zvláštní chvíle, kdy předám slovo sám sobě, protože třetí přednášku bych vám rád přednesl já a to na téma mentální obrazy Ústí nad Orlicí. Vlastně to není úplně nejideálnější název, protože on by to měl být spíš mentální mapy Ústí nad Orlicí. A pokud mý dva předřečníci hovořili obecněji o zabydlování prostoru, místa, domova, krajiny, tak já bych vám chtěl tady prezentovat takový mini výzkum, který jsem v průběhu posledního půl roku se pokoušel dělat tady v Ústí nad Orlicí, vlastně s vámi, když s vámi konkrétně asi ne, s obyvateli Ústí nad Orlicí. Mentální mapu, nebo mentální obraz, jak jsem ho tady použil, si lze představit úplně jednoduše, jakoby nějakou vaší představu, reprezentaci toho prostoru, kterou vy si uvědomujete, tak jak vy ten prostor vnímáte. Jenom pro ukázku, jak takové mentální mapy mohou vypadat, tohle jsou konkrétně mentální mapy Ústí nad Orlicí, tohle je mapa ženy, která se narodila a vyrostla v Ústí nad Orlicí, jestli tady rozeznáte Olkrovo údolí, železnice, řeka, náměstí, Perla, jestli se dokážete zorientovat. To je zrovna mentální mapa, která je poměrně hodně topograficky přesná a skutečně připomíná mapu. Samozřejmě mapa může vypadat nejrůznějším způsobem. Tady u této mapy se dá třeba zdůraznit, nebo velmi dobře vyjadřuje nebo zdůrazňuje to převýšení, které v Ústí nad Orlicí je poměrně formující, jak se ukázalo, a v řadě mentálních map nebo v řadě rozhovorů to vyplývalo. A nebo může vypadat například takto, kdy naprosto nerespektuje topografii a ten student gymnázia organizoval ty prvky v mapě způsobem, že nejdůležitější dal do středu a jak na důležitosti ztrácejí, tak je postupně odsunoval ke kraji mapy. Takže nejdůležitější místa jsou v centru mapy, nejméně na kraji. Já bych možná ještě tady na tu úvod řekl, že vlastně všechny mentální mapy jsou naskenovány a dostupné s nějakým krátkým komentářem na vlastně webové stránce Perla.UO, takže si je tam klidně můžete prohlédnout. Může se zdát, že 21 komunikačních partnerů nebo 21 respondentů není příliš mnoho, což není skutečně na celé Ústí nad Orlicí. Na druhou stranu, vlastně je to i otázka pro vás, když to budete sledovat, ty moje výstupy, tak jak se to ztotožňuje s tím vaším pohledem, s tou vaší mapou, jestli to odpovídá, neodpovídá, kde to neodpovídá. Já jsem se z těch 21 map snažil vytvořit nějaký sdílený obraz toho Ústí nad Orlicí. To znamená, pokud tady pan doktor Šebek třeba hovořil o zabydlování nějakých míst, zvýznamňování nějakých míst, tak já se budu snažit ukázat, jak vypadá ten sdílený obraz, nebo ten význam, který my nějak snad sdílíme. Uvidíme, pak budu zvědavý, jestli ano nebo ne. Snaha byla o to, co postihnout co nejširší možný zkušenost lidí s městem, to znamená, byli vybíráni lidi, ať už studenti, důchodci, jezdící s kočárkem, na kole, autem, přistěhovali, vystěhovali a z různých částí měst samozřejmě, aby to odpovídalo. Tady to je jenom základ, nějaká podkladová mapa, kterou si můžete představit, kterou budu používat pro to, aby na tom bylo něco vidět. Jen to chci upozornit na to, že tam není ani Černovír, ani Hilváty, a jsou tam pouze Kerhartice. To není nějaký můj výmysl, ale skutečně Kerhartice jsou vlastně jediná část, vlastně ta okrajová část Ústí nad Orlicí, kterou lidi vnímají ještě jako součást Ústí nad Orlicí. A to především z důvodu lokalizace nádraží. Černovír vnímají úplně odtržen a Hilváty vnímají velmi často také jako oddělený, což je hodně způsobuje železnice a ten jako viadukt, ten podjezd. Dukla je pak samozřejmě většinou vnímána jako součást Ústí. Takže to není můj výmysl, že toto je můj podklad, ale toto je podklad, který vychází z té sdíleného obrazu. Už můžete rovnou klidně přemýšlet si pro vás, jaké hranice součást Ústí nebo ne. No a co já jsem udělal, já jsem vlastně vedl, kreslil s lidma mentální mapy. A i Bára Macková se usmívá, protože my jsme podobný průzkum dělali
Brně, ale s naprosto jako, jako velikostně nesrovnatelným prostorem. Jsme to dělali jenom s přednádražním prostorem v Brně, takže pro mě to byl i takový metodický pokus, jestli se to dá přenést, ta metoda na vyšší prostorové měřítko, to znamená na celé město. A já se vás budu snažit přesvědčit o tom, že to má smysl. Takže já jsem kreslil s lidmi mapy mentální a zároveň jsem s nimi přitom vedl rozhovory. A lidé kreslili určitá místa a přitom používali určitá slova. A já jsem ty místa nebo ty slova, které se opakovaly v těch rozhovorech, tyto spojení míst se slovy, vlastně se snažil nějakým způsobem zaznačit. A co víc, já jsem se snažil nějakým způsobem regionalizovat. To znamená rozdělit to město do nějakých pomyslných semantických oblastí, které lidé ve městě vnímají, zvýznamňují podobně nebo sdíleně. Já je postupně budu procházet postupně, takže začneme nějakou první oblastí, kterou jsem si pracovně nazval okolí, i když nakonec se mi líbí asi možná víc Límec. A je to vlastně taky něco zajímavého, co tady na konci své přednášky zmínil pan doktor Šebek, že vlastně lidé potřebují v tom městě zeleň a když ji tam nemají, tak jako od toho města utíkají pryč. A skutečně to se teda v Ústí potvrdilo úplně přesně, že vlastně, když se lidi zeptáte, co mají na Ústí nejraději, tak oni vám řeknou okolí. A vlastně dokonce často řeknou, že i z toho města utíkají do toho okolí. Že v tom městě vlastně ani nejsou místa, které by měli rádi, do kterých by třeba šli, když by jim bylo smutno, nebo když by jim bylo úzko. Když to chtějí, mají tuhle potřebu, tak jdou z města pryč, jdou to město hledat někam ven. To znamená, tohle je ta pozitivní stránka toho města, která paradoxně není v tom městě. Ale samozřejmě s tím městem je asociována, je s tím spojena. A můžete vidět, že jsou velmi pozitivně hodnoceny ta řeka, vlastně veškerá zeleň, cyklostezky, i vlastně tady ta železnice, která je jako regionální trať, má úplně jiný nádech, je daleko poetičtější, je pozitivně vnímaná než tady ta. Tady naopak můžete vidět, že ten prostor by vlastně mohl být skutečně jakoby kruh jako kolem celého města, ale tady je vidět, že to prořezává vlastně silnice s železnicí a s řekou, tady železnice s řekou, tady to teda nefunguje, což je zajímavé, já když jsem přemýšlel, proč ta silnice to taky neprořízne, ona tam je na mostě a možná jakoby skutečně ten život pod ní to jako tolik nezasáhne, takže tady to vlastně nezafungovalo a ten prostor zůstal spojený. Takže se objevily takové vyjádření, jako teďka není v Ústí v podstatě místo, které by se mě líbilo, nejradši bych odešla, tady není místo, kam bych šla, když by mi bylo úzko, musím, protože jsem vlastně říkal, to je pod různých, obě to byly ženy, ale každou větu řekla jiná, můžete si zase sami šáhnout do své představivosti, jestli byste se s tím ztotožnili. No oproti tomu vlastně stojí to, co reprezentuje, co je na tom městě to nepříjemné, od čeho se utíká. To je vlastně nějaký ten protiklad. Já jsem to nazval průtah, protože vlastně je to právě to nejkoncentrovanější místo, kde jsou ty všechny, vlastně velmi úzké místo, a kde je koncentrovaná ale neuvěřitelná množství aktivit, liniových prvků, je tam soutok, je tam křížení železnic nebo rozdvojka železnic, je tam ten průtah silniční, takzvaná Královéhradecká. Je tam ten nechválně známý a skutečně to je asi nejzílenější názor v celém městě, že ten podchod před avionem, to je prostě, to snad vám řekne každý, že to je prostě neoblíbenější místo. A co je možná ještě smutnější, tak druhým asi nejzdílenějším prostě významem nebo nejzdílenějším nebo prostorem, na kterém se nejvíc lidí jakoby shodne, je Hešmanda. Opět, jako on tam sdílí všechny ty jakoby blbé dispoziční vlastnosti, že je úplně v patě toho schodu, jako terénního, má tam málo místa, je tam obklopená tou silnici, je tam vlastně strašně uzavřená. A navíc se tam přidávají takové věci, jako že se tam vlastně ve srovnání třeba s tím horním sídlištěm nic neopravuje. Ono to není pravda, že jo? Máme tady starostu, ten se bude určitě cukat, ale ty baráky jsou nezateplný, jsou nebarevný, jsou šedý. Ty lidi prostě nevidí, co se tam dělá, vidí to, co se tam nedělá, to, co tam je špatného. A já jsem dokonce, protože v takovémto chvíli je vždycky nejlepší pátrat po nějakým protipříkladu, tak jsem hledal člověka, který by skutečně na to sídliště dokázal dát nějakou pozitivní reakci.
A toto je vyjádření ženy, která vyrostla na tom sídlišti. To znamená, skutečně jako nabízela i určité pozitivní interpretace ve smyslu, je blízko voda. Jo. Znám tam každou z páru, celý život jsem si tam hrála. Ale přesto nakonec řekla, prostě jsem se tam narodila, tak mi to tam zdomácnilo. Bez ohledu na to, jak to tam vypadá, až s odstupem, ona ve chvíli, když opustila to místo, vystoupila z něj, když se na to podívám, tak to tam vůbec není hezký. Nikdy jsem nepřemýšlel, jestli je to hezký nebo ne. Nedokážu to říct. Nedokážu říct, že bych to tam měla ráda, ale znám tam každou z páru. Takže zase je to o tom zabydlení, že ona tou znalostí to zdomácnilo i přesto, že to nebylo hezký. To je ano, tady máme pozitivní interpretaci toho prostoru, ale otázka je, do jaké míry ji můžeme pokládat za pozitivní. Třetím takovým oblastí, která se jako vlastně vymezovala úplně sama, bylo centrum, které ale samou sobě taky nabízí docela zajímavou polaritu. A to je polarita nebo polarita. Vlastně úplně nejsdílenějším a jakoby místem, které pokládáme za centrum ústí, není většinou náměstí, ale je to ten prostor kolem kostela. Tam se objevovaly skutečně vyjádření jako pupek, srdce, střed, pramen. A skutečně bylo vnímáno velmi silně a velmi pozitivně. Dalším takovým pozitivním bodem v tom centru byl prostor knihovny a především zahrady kolem knihovny, což mě překvapilo, protože já vlastně skoro mám pocit, že to je tak malý, že to ani nevnímám. Ale skutečně to zase ukazuje na nějakou tu potřebu té zeleně v tom městě, kdy opravdu jakoby ty lidi na jakýkoliv prostor, kde se dá, kde je zeleně, a je tam hlavně klid, dá se tam jako schovat, zalíst a být tam sám. Tak což třeba naprosto Kocianka bohužel nesplnila. Tak ho vlastně dokážou vyzvednout, dokážou najít a dokážou ho využít. No a oproti tomu vlastně to náměstí, já nemůžu říct, že by ho lidi neměli rádi, nebo ten můj vzorek, ale ten obraz nebyl tak sdílený, jo? Že by všichni prostě řekli náměstí, je skvělý. Oproti tomu naopak tady ty věci byly silnější, ten okolí kostela, okolí knihovny, než ten obraz toho náměstí. Tam skutečně lidi se shodli na macežkách, který jsou pro ně nějakým způsobem jako podstatný a viditelný a jako viditelný. Ale jakoby jinak vlastně už to bylo spojované s nějakou fádností, běžností, beznápadostí. Jakoby, a hodně to bylo spojované, vlastně pan doktor Šebek zase mluvil o tom, že ta sobota je nevýrazná, jo, nebo že je opuštěný. Setkal jsem se s vyjádřením jedné čerstvé maminky, říkala, no, náměstí je středem Ústí ve všední den, ale o víkendu to je Tesco. Takže o víkendu to Tesco úplně vlastně to přepoluje. Tady krásně na tom mapa ukazuje, to je od člověka, který bydlí na podměstí až za tou silnicí, která opravdu tvoří hranici výraznou, kde to je i vidět ve vyjádření těch semaforů, které opravdu jako ještě zvýznamují to prostorové oddělení té dálnice, kdy ona vlastně musí dojít do toho centra přes tu šedou zónu toho kopce a té hičmandy a až tady je ten prostor, to centrum. Takže to centrum plní tu roli toho pozitivního centra, ale často se objevovaly v tomhle prostoru vyjádření, že bývalo Ústí zde, ale tam vlastně už nezůstal kamen na kamen, jako původně, historicky, že tady bylo vlastně historický Ústí na Trojici, v tom soutoku, v té Nivě, u té železnice, ale dneska je vlastně všechno přemístěné nahoru na kopec a dole už vlastně se moc o tom městě nedá hovořit. A pro mě asi nejzajímavější částí města je část, kterou jsem nazval terasa. Samozřejmě ty pojmy zazněly v těch rozhovorech, nebo při těch rozhovorů. Což je zvláštní prostor, když si tady vemu, že je Hernichova vila, tady je Poprad, tady je galén a tady je nemocnice. Jestli se zorientujete, tak tady je jakási terénní hrana. Je tam zlom. A zatímco dole je to podměstí, je ta hečmanda, je to tam temný, stísněný a nahečmaný, tak najednou tady vůči tomu zase vystupuje ten kontrast, který lidi hodně vnímají. A je pro ně hodně silný a to je to otevřenost, ta výhledovost, ta horizontalita, kdy navíc tam odsud je vidět andralák, který má strašně pozitivní obraz. Ten symbol, my se můžeme stáhnout k tomu našemu andralovu klubu. A zároveň je to nezastíněný a sluný. Tak potřeba opravdu určité hečmandě něčeho volného, nízkého, prostorného a sluného. Což paradoxně mi přišlo, že bylo pozitivněji hodnocený než to centrum. Že ty lidi na tohle měli potřebu jako upozorňovat skoro víc, než to, že máme jakoby hezký náměstí.
nebo centrum. Tohle je zase mapa člověka, která krásně zvýrazňuje právě tady tu terasu, nebo význam té terasy, kdy on hovoří o tom, že tady jako sestupuje energie jakoby z kopců a z krajiny, tady se prostě zastavuje jako na jakémsi jezu, jo, zpomaluje se, je tam klid a pak vlastně rychle odtéká pryč, odkanalizovává se, je odkanalizována. A přišlo mi to jako pěkně vystižení toho, že to je skutečně jako jakýsi schod, jakýsi splav, což je pro to město velmi formující a objevilo se to tam v různých fázích. Žižkov, to jsem nazval Žižkov, to asi by mě leskvělý místní rodák, ale je to nějaký pracovní název, který zase ty lidé používali pro určitý prostor. A je to vlastně ten svah, je to ten nejprudší část toho města mezi tou, to znamená, je to vlastně tam, kde ta voda z toho jezu padá dolů, ten přepad, kde skutečně bylo důležitý příkrý, schod, přepad, kluský, ale zároveň to bylo něco spojujícího, něco formujícího. To znamená, ono ještě tam je silný, že tam je to gymnázium Ústí nad Orlicí, které vlastně, když si vemete, že ono vlastně dlouhou dobu ujíždělo, nechtělo tam být, o tom jílu, a teď se tam muselo umisťovat a muselo se tam zatloukat těma dlouhýma řevama, tak vlastně to zase jenom zvýznamňuje pro mě, nebo vlastně dávalo mi to smysl, že je to jako nějaký kopec, který skutečně jako formuje, který se spírá a který jenom, když máte prostě vylíst nahoru, tak se ho třeba chcete vyhnout nebo rozmýšlíte se, je namáhavý. A tyhle mapy to zase krásně ukazují, když se podíváte, tady není tak dlouhý prostor, tohle je čmanda a tohle je vlastně gymnázium. Tady není tak velký prostor, jako tady je třeba gymnázium a tady je, já nevím, tady je horní sídliště, jo. A ta vzdálenost vlastně tady je daleko menší, ale v té mapě je vlastně zvýrazněná, naddimenzována, rozšířená. Protože je tam skutečně vnímán ta oddělenost a ta ne prostorová, nebo ta vzdálenostní oddělenost, ale to převýšení. Tak, a tady to je taková zóna, nad kterou jsem chvíli váhal, jestli ji vymezit nebo nevymezit, ale nakonec jsem se rozhodl, že jo, jestli se zorientujete, to je Královéhradecká, tady je divadlo, tady je soud, jo, Ústecký. Jestli trošku si to dokážete představit. Tam totiž, oni to nezmínilo tolik lidí, ale přišlo mi to zase, že byli úplně jako vlastně přesný v tom, co řekli, nezávisle na sobě. A to bylo, že to je jakoby něco, na sobě to město mělo být hrdé, ale co neumí. Jo. Ale zároveň je to vlastně zase ta spodní část toho města, takže je to to podměstí, ale nějaký, jakoby řekněme, už který jakoby není tak stisněný, takže mohlo by nabízet jakoby to pozitivní obraz toho podměstí, ale vlastně nenabízí. Je to vlastně většinou zanedbaný, negativní, teda smutný, a objevilo se tam slovo jako pýcha a hrdost. To znamená, já na to vlastně chci být hrdý, chci na to být pyšný. Jak u toho soudu, tak u toho parku, tak u toho Roškota. No, Roškotova divadla. Ale vlastně nemůžu. Vlastně nejsem. Vlastně jako, vlastně mám nějakou výčitku, že bych měl být, ale není mi to nějak umožněno, nebo já si to sám neumožňuju. A to mě přišlo natolik jako zajímavý, že jsem to tam dal. Pak máme sídliště, což zase mě přišlo, už je jako slabší ten obraz, ale poproti třeba ty hečmatě mě přišlo zajímavý to tam dát. Protože tady se právě vyskytuje barevný, zelený, prostorný. Zajímavý je, všude je blízko a všude je to daleko, což je právě ta odlišnost od toho, kde ten člověk bydlí. Ale i to ukazuje něco, že je to vlastně už jako je to nějak něco samostatného, něco trošku vzdáleného. Pro ty, co tam bydlí, tak pro ně je všechno blízko, protože mají všechno po ruce. Pro ty, co tam nebydlí, už je to daleko a prostor, do kterého v podstatě nikdy nepřijdou. A úplně asi jako pro mě největší úlet, který jsem taky přemýšlel, že tam nedám, je prostor za cihelnou. Pro mě trošku srdcovka, ale to je, jako já jsem to bral jako určitě nějaký jako skvotovací prostor, nějakou jako alternativu pro město, kdy tam byly věnovaný, že tam žijou bezdomovci, bylo, hřbitov má strašně pozitivní hodnotu, jakoby, že pro hodně lidí, když třeba říkali lidi, že v Ústí nemají vlastně místo, kam by šli, tak po nějaké časté rozhovoru to třeba napadlo, no náš hřbitov, jako ten mám rád, tam bych jako klidně šel tam chodit, jo. No ne, ale jako vážně, jako, že tam, jako ten hřbitov hodnotili, že to je fakt příjemné místo a že to je jako klidný, že se tam právě můžou schovat. Ale zároveň je to úžasně něco za městem, něco, co je jako blízko, ale už to není město, jsou tam zahrádky, které mají podobnou vlastně asociaci jako ten hřbitov. Takže jsem to nakonec vlastně do takové velmi zvláštně, asi semanticky neúplně, nebo
významově jednotné oblasti zařadil, ale zařadil. Tak, takže já jsem vlastně chtěl primárně přiblížit nějaký ten obraz toho Ústí nad Orlicí, tak jak jsem ho viděl u těch 21 komunikačních partnerů. Můžeme se klidně v následné debatě bavit, co to znamená pro teď, pro nás, pro Perlu. Já jsem samozřejmě i v tom rozhovoru kladl otázku, jakou roli v jejich životě nebo jaký význam přikládají Perle, co pro ně znamená Perla. Tam se to dělí v podstatě jakoby na dvě, tam je nějaká dělící linie, v podstatě podle toho, jestli ty lidé zde pracovali, anebo zde nepracovali. Samozřejmě ty, co zde pracovali, jak první asociace práce a jistota. To a pomník se teda taky poměrně často vyskytoval. Vzpomínky a sentiment. Což jsou ty asi nejčastější výrazy. Pokud prostě ty lidé zde nepracovali, nemají vlastně s tou Perlou nějaký delší nebo nějaký osobní vztah, tak to nejčastěji bývá bariéra, uzavřenost, uzavřený prostor, neznámost, neznámý prostor, orientační bod. Ale toho orientačního bodu se setkal jsem se s dvouma lidma, který vlastně sami dokázali říct, že ten orientační bod nejen jakoby vizuálně, ale i vlastně jazykově. A přímo jmenovali. Lékár naproti Perli, naproti Perle, chodím míst do Perly, na rohu u Perly. Jo, že ta Perla jakoby je přítomná v tom jazyku. To znamená, ono opravdu jako tady jenom to ukazuje, že jako v těch myslích nebo jako máme ji, umíme s tím pracovat, ani si to neuvědomujeme. A i ty vlastně i ty lidi, kteří jste nepracovali a nemají k ní tenhle, tak minimálně ten orientační bod, jakoby tu dominantu orientační ní používají. No a pak samozřejmě taky jsem se ptal na jakoby na třeba jako nebo z toho rozhovoru tak jako vyplývali sami, že ty lidi měli pocit, že chtějí říct něco, co by zde mělo být, tak jsem to jen nějak shrnul do takového toho. Zajímavá mě přišla především jakoby druhý náměstí, že by to nechali zavřený, vůbec by to nebourali, udělali by obchodní galerii ne jako zvenku, ale zevnitř, že by to bylo vlastně uzavřené. Protože jsem vlastně v těch rozhovorech cítil, že je strašný jako nedostatek uzavřených míst v Ústí. Že je všechno nějak jako otevřený, všude je na všechny vidět a je tak jako málo těch zákoutí. A tohle mě přišlo jako zajímavý poselství, nebo zajímavý nápad, jako neotvírat to naopak, ale nechávat to zavřený, ale to neříkám, že tak to má být, neříkám, že tohle jsou nějaký závěry, jen říkám, že takhle nějak to na mě působilo, když jsem se bavil asi s těma 21 lidma. Tak já jsem taky vyčerpal svůj prostor, takže já bych vlastně v tuhle chvíli vám poděkoval za pozornost u mojí přednášky.